Nedávno jsem se známými vedl rozhovor na téma úrovně vzdělání a debatovali jsme také o postřehu, že lidé většinou raději konzumují povrchní laciné zprávy, nejčastěji z bulváru, než aby se pídili po hloubce a podstatě věcí, které jsou jim předkládány k uvěření. Všichni společně jsme se pak shodli na tom, že úroveň vědomostí je v současnosti nižší, než tomu bývalo dříve, a že se přiblížila tomu, čemu jsme se za minulého režimu smáli, když lidé na západě nevěděli, kde leží tehdejší Československo a pletli si ho s Jugoslávií. Na jednu stranu se tomu člověk nemůže divit. Současná generace se totiž veze na vlně konzumu. A aby mohla uspokojit všechny svoje potřeby, musí věnovat většinu svého času práci a vydělávání peněz. A nutno dodat, že kolikrát za mizernou odměnu. Takže není výjimečné, že mají lidé dvě i tři práce najednou. Je pak jasné, že se jen malé procento z tohoto kvanta lidí dokáže soustředit a koncentrovat natolik, aby prahlo po dalším vědění či hlubším poznání a sáhne raději po novinách, kde mu stačí přečíst si titulky, aby byl člověk takzvaně v obraze dění. Vyvstává pak otázka, jak s těmito vědomostmi naložit s přihlédnutím ke skutečnosti, že by se měl člověk vzdělávat po celý svůj život a navázat tak na základy, které dostal ve škole. A tím volně přecházím k druhé otázce, jak kvalitní základy to jsou a jestli školy opravdu vyučují to, co skutečně potřebujeme k životu a neplní jen roli jakéhosi komerčního subjektu. To je ono, zvolali jsme během debaty zborově a každý hned přispěl nějakým osobním příběhem či zkušenostmi, které prožil ve školství. A k čemu jsme dospěli? K poznání, že se mladý člověk nemusí ani tolik snažit, aby byl přijat na střední nebo vysokou školu, protože školy svoje studenty verbují, asi jako kdysi vojenští verbíři rekruty, lákavou vidinou atraktivního a bezstarostného studia. Je to dáno tím, že školy, ať už státní nebo soukromé, inkasují za každého dorostence peníze na svůj provoz a už tolik nezkoumají, zda mají pro studium předpoklady. Důležitá je kvantita, nikoli kvalita a pokud možno plná školní pokladna. Že pak mnozí studenti neprojdou sítem maturit či zkoušek, je věc nepodstatná. Ale pokračujme dál. Dospěli jsme zároveň k poznání, že řada škol, aby obhájila svoji akreditaci, musí mít naplněné osnovy určitým počtem předmětů. Stává se pak, že jsou v nouzi školami vybírány takové, které jsou pro další směřování a vývoj studentů nepotřebné a vytvářejí jakousi povinnou vatu, která jim zbytečně zatěžuje hlavy a ukrajuje z času, který by jinak mohli skutečně věnovat specializaci, již se vydali studovat a zdokonalovat se v ní. Z toho alespoň vidíte, milí čtenáři, jak silně jsou školy systémem komercionalizovány a jsou nuceny produkovat generaci s povrchními znalostmi nebo ty, kterým se nedaří vinou nedokonalého přijímacího řízení dostudovat. Nedivme se proto povzdechům, že se z naší země, která se kdysi pyšnila chytrými mozky a zlatými českými ručičkami, stává pouhá montovna vyčerpávající lidi levnou bezduchou prací,
již nemohou uplatnit svůj tvůrčí talent. Nedivme se, že jsou lidé unavení a ztrácejí chuť a sílu dál na sobě pracovat a jejich nejčastější cesta vede z gauče od zapnuté televize k ledničce a zpátky. Jak dlouho to ještě mohou vydržet? Děkujme proto za každého probuzeného a zamysleme se, jestli nenastal vhodný čas k tomu přestat podporovat hlouposti. Vždyť s takovým potenciálem může být zdárný průběh transformace nedohlednu. Nebo že by to měl být pověstný spouštěč našeho velkého režiséra ke změně? Naši budoucnost tvoříme totiž právě teď.